15. až 16. 9. 2018 se uskuteční v Praze 4 prodejní výstava Ezotera. Tato akce je určena všem, kteří se zajímají o osobní rozvoj, zdraví, ezoteriku, přírodu a alternativní obory. Zajímavé přednášky, workshopy, cvičení, koncerty, velká a pestrá prodejní výstava, poradny alternativní a klasické medicíny i doprovodný program. Na své si rozhodně přijde i váš žaludek. Přímo na místě je zajištěno stravování nejen vegetariánské, ale i makrobiotické či stále více oblíbené raw. Součástí výstavy Ezotera jsou především zajímavé přednášky a další programy, probíhající na 4 místech současně. Můžete se těšit na jedinečný koncert skvělé kapely Oberek, folk metalové formace, v jejíž hudbě se odráží prastaré melodie a moudrost našich slovanských předků. Svým vystoupením program zpestří také fenomenální český hlasový improvizátor Patrik Key. Mezi přednášejícími tentokrát přivítáme například oblíbenou kartářku a astroložku Martinu Boháčovou, terapeuta Seymoura Koblina z USA, spisovatelku Zdeňku Blechovou, filipínskou léčitelku Estelu Palaris Orbito, léčitele Josefa Kaplana, kvantového mága Pavla Vondráška, lektora angličtiny bez učení Zdeňka Vaníčka, oblíbenou psychotroničku Renatu Lopourovou a mnoho dalších. Dozvíte se více a prakticky o ajurvédě, naučíme se ohýbat vůlí příbory a rozkryjeme tajemství tantry. Představí se nám také čerstvá kosmetika Ringana a společně budeme hledat řešení bolesti karpálních tunelů a myšitidy. V sobotu je pro vás také připraven den s portálem osobního rozvoje Příznaky transformace, ve kterém si zdarma užijete zajímavé aktivity a přednášky s Avou Chrtkovou Brožovou, Ondřejem Brožem, Alessandrou Lanzafame a Jaroslavem Greenwaldem. Výstava probíhá v hale Téje Pankrác, která se nachází přibližně 100 metrů od východu z metra C, stanice Pražského povstání. Vstup a celý prostor výstavy je bezbariérový. Vstupné do výstavního prostoru je zdarma. Celodenní vstupné na přednášky stojí 165 korun. Podrobný program celé akce naleznete na www.festivalmilujsvůjzivot.cz.